Bohoslužba očkování. Milovaní, nedivte se té zkoušce ohněm, jež na vás přišla. Není to přece nic divného, říká Petr ve 4. kapitole svého dopisu. Denně žijeme v nebezpečném světě. Světě plném rizik, hříchu, nemoci, násilí, pokušení. Jsme ohroženi celými, naše tělo, naše duše i náš duch. Jsme ohroženi ve světě duchovním, fyzickém i virtuálním. Ovšem nejsme překvapeni, jako by se nám dělo něco divného. Vždyť jsme na to byli předem připraveni. A na mnoho nebezpečí máme protilátky. Když jsem byl chlapcem, několikrát jsme se stěhovali s rodiči. Vzpomínám si na stěhování do Brna. Rodiče nás dopředu připravovali. Z malého města jsme šli do velkoměsta. A tak zasedala denně rodinná rada a náplň nebyla jen to, že jsme si četli z Bible a modlili se, ale připravovali jsme se na nebezpečné Brno. Táta nám vyprávěl o svém životě v Brně v paneláku na sídlišti, na co si dát pozor, hlavně si nezabouchnout dveře. Učili jsme se nazpaměť cestu do školy přes velkou silnici a tramvajové koleje. A pak jsme se přestěhovali a bylo to nebezpečné. Bylo to velmi krizové období, ale byli jsme připraveni. To je funkce rodičů. To je funkce dospělých lidí, zralých křesťanů vůči mladším, vůči dětem. V bezpečném prostředí církve, komunity, společenství, rodiny připravovat na svět a jeho ohrožení. Jak? Třeba skrz očkování. Očkování spočívá v tom, že tělo dostane určitou látku, aby si vytvořilo protilátky. Musí to být dostatečně velké množství té nebezpečné látky, aby vyvolalo krizi a reakci těla, aby si toho tělo všimlo, aby se tělo cítilo ohroženo. Zároveň musí být ta vakcína dostatečně malá, aby nespustila nemoc v celé šíři a neuškodila. Je to bezpečná příprava na riziko. Víte, že nás i Bible očkuje? Ne samozřejmě nějakou vakcínou, ale očkuje nás myšlenkami. Tak, aby až člověk na myšlenku narazí v nebezpečném světě, měl protilátky. Pojďme se znovu vrátit k příběhu vzkříšení. Matouš v 28. kapitole zaznamenává. Zatímco ženy odcházely, někteří ze stráže dorazili do města a oznámili vrchním kněžím všechno, co se stalo. Ti se shromáždili a po poradě se staršími dali vojákům spoustu peněz se slovy: mluvte takhle. V noci přišli jeho učedníci a ukradli ho, když jste spali. Kdyby se o tom doslechl prokurátor, my ho uklidníme a postaráme se, abyste neměli potíže. Strážní vzali peníze a dělali, jak byli poučeni. A toto vysvětlení je mezi Židy rozšířeno až do dnes. Matouš vypráví alternativní příběh o Ježíšově vzkříšení. Někdo podplatil stráže, aby tvrdili, že Ježíšovi učedníci vzali tělo a teď tvrdí, že vstal z mrtvých. Což je samozřejmě hloupost, to všichni víme. Vytvořil se alternativní lživý příběh o takzvaném nevzkříšení, ukradení. A Matouš k tomu dodá, že je tato zpráva mezi Židy rozšířena až do dnešního dne. Tady je jasný klíč pro čtenáře textu, které má Matouš na mysli. Matouš ví, že se jeho čtenáři setkají s tímto názorem, s argumentem, že Ježíš nebyl vzkříšen. A taky na to dopředu připraví, naočkuje je touto myšlenkou, aby si vytvořili protilátky. Neřekne jim jen pravdivý příběh, řekne jim i vymyšlený příběh. A je na nich, jak se rozhodnou. Vlastně jim vytvoří jakousi krizi víry. Já jako čtenář Bible si najednou můžu říct, no jo, bylo to opravdu tak? A tak se nad tím budu zamýšlet a možná nakonec dojdu k tomu, ano, Ježíš byl opravdu vzkříšen. Představte si takového Jana. Jan potká na ulici cizího kamaráda
jmenuje se třeba Bartoloměj. Jan potká Bartoloměje a bude mu radostně vykládat o vzkříšení. A Bartoloměj na to řekne, no víš co, já jsem slyšel, že jste ho ukradli, říkal to tamten a tamten. A Jan nebude překvapen, zaskočen, nerozjede se mu šílená stresová reakce, která by ho umlčela a paralyzovala. Nezačne spochybňovat vzkříšení, svou zkušenost se vzkříšeným Kristem. Proč? No protože ví, že se to říká. Ví, že tento příběh existuje. A tak se rozjede jen menší krize, jen menší stres, ve kterém Jan rychle vymýšlí, jak odpovědět. A řekne, no víš, Bartoloměj, zkus se nad tím zamyslet takhle. Je tu několik set lidí, kteří tvrdí, že Ježíše Krista vzkříšeného viděli. A všichni tito lidé jsou za to ochotni položit život, přestože velmi dobře vědí, že takové věci se normálně nedějí. Přijde ti to logické? Že bychom zmanipulovali takový počet lidí k tomu, aby pro lež obětovali život? Ne. Vidíte, Jan měl duchovní protilátky. Nenakazilo ho setkání s něčím jiným. Protože byl připraven třeba právě Matoušovým textem. Matouš tu neříká čtenáři, co má říct, až mu někdo řekne, že Ježíš nebyl vzkříšen. Nechává ho, aby o tom dopředu přemýšlel. Nutí čtenáře přemýšlet, vymýšlet odpověď. A takových odpovědí bylo v dějinách vymyšleno mnoho. Možná právě proto, že v Bibli není přímo napsáno, co máme říct, jak argumentovat. Jsou tam pouze prezentovány příběhy a detaily, kterých se můžeme chytnout. Co nás tento příběh učí o Bibli a o výchově? Tento příběh nás učí to, že Bible nás připravuje na život v nebezpečném světě. Bible rozhodně není kniha učesaná. Bible, která by vytvářela jenom sterilní prostředí svatosti a čistoty. Rozhodně ne. Vždyť v Bibli a v jejím obsahu je spoustu nesvatého hnusu, příběhu o zlu, o nemoci, konfliktu, lžích, alternativních příbězích. Spoustu. Proč tam jsou? Abychom byli připraveni na svět. Očkují nás. Možná, že v nás vyvolají malou krizi víry, pochybnosti, zápas nad textem a nad tím, co znamená. Ale je to dobrý zápas. Zápas, který já, když vybojuji, tak jsem mnohem lépe připraven na nebezpečný svět, do kterého pak vstupuji. Zároveň je Bible bezpečným prostorem. Tak jako nás rodiče připravovali na nebezpečné Brno v bezpečném prostředí rodiny, tak nás Bible připravuje na nebezpečný svět v kontextu bezpečné Bible. Hlavní poselství Bible je poselství Božího bezpečí, Božího vztahu k nám, Boží lásky k nám. Je mnoho pasáží, které nás budou léčit a uzdravovat. A ty vyrovnávají a dávají kontext pasážím, které nás mohou rozrušit, které v nás mohou vyvolat krizi víry. A nejen to, nejen Bible sama, ale i komunita církve, která Bibli vykládá. Je místem, tak jako rodina, kde se lidé připravují. Nejen v tom, že hledí na krásu dokonalého a svatého Boha, ale jsou konfrontováni se zlem v bezpečném prostředí. Tento princip očkování je dobré využít u výchovy dětí i nových věřících. Dopředu je naočkovat v tom nejlepším slova smyslu, aby věděli, s čím se mohou setkat. Nehnutně jim dát správné odpovědi. Vždyť při očkování nejde o to dát tělu protilátku, ale dát tělu dostatečné množství nakažlivé látky, aby vyvolalo krizi a zároveň dostatečně malé množství látky, aby nezabilo. Tedy nejde o to dát správné odpovědi, ale vytvořit prostor, kde se dá pochybovat, kde se dá mluvit o věcech, které jsou nebezpečné. Zvláště u dětí, které jsou před nástupem puberty. Před nástupem období dospívání, které bude velmi krizové, velmi nebezpečné, tam je potřeba začít očkovat. Třeba i v rámci nějaké sexuální výchovy, přečtěte si pasáže z knihy Přísloví o sexuální výchově, o tom, jak tatínek nevinnému chlapci ukazuje na nevěry, na prostitutky, na zlo v sexuální oblasti, proč, aby ho očkoval dřív, než ho potká tvrdý svět. Bible je jako vakcína. Dává nám do těla nejen moudrost, nejen správný pohled a pravdu, ale i jistou míru zla.
abychom přežili ve zlém světě, obstáli ve zkouškách, které nás tříbí ohněm a nebyli překvapeni. Hospodine, moudrý Bože, dobrý rodiči, vztahujeme se k tobě jako děti, které potřebují moudrost. Potřebují vybavit na život ve zlém, nebezpečném světě. Potřebujeme, Pane, vidět zlo, hřích, být na něj dopředu připraveni, na lež, na zklamání, na bolest. Díky, Pane, za pravdu tvého slova, které nás učí a připravuje a vybavuje. Sláva tobě, Kriste. Amen.